úseku železniční trati Havlíčkův-Brod Okrouhlice byla provedena rekonstrukce kolejí číslo 1 a 2, a to v kilometru 224-391 až 226-018. Předmětem stavby byla především rekonstrukce železničního svršku a spodku, vyvolaná nutností snížit stávající hlukovou zátěž z kolejové dopravy. Železniční svršek vykazoval značný stupeň opotřebovanosti a docházelo zde také k rozpadu geometrických parametrů koleje, což představovalo již neúnosné zvýšení nákladů na údržbu. Jízda drážních vozidel po stykované koleji byla neklidná, boční rázy a zvýšené rozkmitání vlakových souprav tak mělo vliv i na zvýšenou intenzitu hluku. Železniční spodek dle geotechnického průzkumu vykazoval v určitých úsecích nevyhovující hodnoty pro únosnost zemní pláně. Také stávající odvodnění nesplňovalo normové parametry. Účelem stavby bylo dosažení normového stavu a zvýšení bezpečnosti železniční dopravy a zvýšení komfortu cestování na úroveň odpovídající současným trendům a také snížení stávající hlukové zátěže pod předepsané hygienické limity. Ve výběrovém řízení na zhotovitele této stavby zvítězila akciová společnost Viamont DSP se svým subdodavatelem stavebních prací firmou Chládek a Tintěra Havlíčkův-Brod akciová společnost. Zadavatelem této stavby byla Správa železniční dopravní cesty státní organizace Stavební správa Plzeň. Hlavním projektantem byla firma DMC Havlíčkův-Brod SRO. Finanční prostředky pro tento projekt poskytl i Státní fond dopravní infrastruktury a současně bylo požádáno o spolufinancování z Fondu soudržnosti Evropské unie v rámci operačního programu Doprava. Celková délka rekonstrukce železničního svršku a spodku byla 1620 metrů v každé koleji. Při ní bylo zprvu odtěženo štěrkové lože pomocí strojní čističky SČ600 a odvezeno na štěrkovou základnu v železniční stanici Havlíčkův-Brod, kde bylo následně recyklováno a vytříděno tak, aby mohlo být opět použito na spodní vrstvu štěrkového lože. Zbývající část byla doplněna přírodním drceným kamenivem frakce 3263 dle předpisu S3. Stávající kolejový rošt byl vytržen a nahrazen za nový. Nový svršek je tvořen železobetonovými pražci B91, kolejnicemi S49 a spružněným upevněním Fosloch E14. Pouze v úseku koleje číslo 1 s podpražcovými podložkami v kilometru 224-800 až 225-150 bylo použito pružné upevnění Fosloch systém V14. Konstrukce železničního spodku byla zřízena dle výsledků a doporučení geotechnického průzkumu a zásad předpisu S4. V první i druhé koleji byla ve dvou úsecích provedena sanace železničního spodku. Mimo těchto dvou hlavních stavebních objektů byly rovněž provedeny úpravy či rekonstrukce na mnoha dalších stavebních objektech. Upraveno bylo odvodnění pomocí odvodňovacích příkopů, a to z převážné části zpevněných, nebo pomocí drenážního potrubí tak, aby spádově a výškově vyšlo do stávajících propustků a šachet. Dále bylo provedeno rozšíření drážních stezek pomocí betonových pražců, případně pomocí svahových stupňů. Stavební úpravy se rovněž týkaly propustků a mostů. Byla provedena přeložka a ochrana kabelových tras, úpravy trakčního vedení, zabezpečovacího zařízení a ukolejnění.
V rámci stavby byla provedena směrová a výšková úprava geometrických parametrů koleje. Vzhledem ke směrovým poměrům zde ve většinové části všech oblouků musely být použity pražcové kotvy, které byly rozmístěny tak, aby jejich rozložení odpovídalo předpisu S3/2. Izolované styky byly zachovány na stejných místech jako před rekonstrukcí. Kolej v prostoru rekonstrukce byla zřízena jako bezstyková v souladu s předpisem S3/2. Vysoké namáhání kolejového lože vede k jeho nepravidelnému sedání a vzniku vad až poruch v podepření betonových pražců. Důsledkem je rychlé snižování kvality geometrických parametrů koleje, pokles kolejového roštu a ve zpětné vazbě iniciuje nárůst dynamických účinků. Na základě výsledků předchozích měření a analýz bylo hledáno řešení uvedených problémů, a to v ochraně namáhání kolejového lože pomocí použití betonových pražců s pružnou ložnou plochou. Použitím pražců s pružnou ložnou plochou se snižuje kontaktní napětí na styku kola s kolejnicí, což se pozitivně projevuje na zpomalení rozvoje skluzových vln na kolejnicích a ve svém důsledku dochází k nižším emisím hluku a vibrací. Ústav železničních konstrukcí a staveb Stavební fakulty Vysokého učení technického v Brně dlouhodobě pracuje na statických analýzách metodou konečných prvků, jejichž výsledkem byl právě návrh uspořádání betonových pražců s pružnou ložnou plochou. Uvedené řešení bylo dále doplněno přebroušením kolejnic brousící soupravou Speno a navíc byly vloženy tlumící elementy typu fosloch, umístěné na vnitřní i vnější straně stojin každé kolejnice. Jedná se o unikátní metodu, která dosud nebyla v České republice realizována. Pro dlouhodobé monitorování konstrukčního a geometrického uspořádání koleje a její prostorové polohy s ohledem na interoperabilitu železničních tratí a hodnocení vlivu podpražcových podložek na její stabilitu byla Ústavem železničních konstrukcí a staveb a Ústavem geodézie Vysokého učení technického v Brně navržena a provedena vybraná měření, která se v jednotlivých epochách opakují. Jednalo se o měření vibrací a svislých posunů kolejového roštu od drážního provozu v 5 vybraných místech s podpražcovými podložkami a bez nich pro srovnání efektivnosti útlumu. Pro stanovení případných změn v prostorové poloze koleje byla vybudována a zajištěna měřická základna a použito jak terestrických metod pomocí geodetické totální stanice, tak metod a přístrojů GPS. Po dokončení stavebních prací bylo provedeno celkové hlukové měření zdravotním ústavem v Jihlavě. Účelem měření bylo stanovení ekvivalentní hladiny akustického tlaku ze železniční dopravy ve venkovním chráněném prostoru staveb a ve venkovním chráněném prostoru v okolí železniční trati, a to v denní i noční době. Pro zmapování stávající hlukové situace v zájmové lokalitě bylo pro měření hluku zvoleno 8 měřících míst, přičemž snahou bylo zachování jejich původního umístění z měření v roce 2005. Měření byla provedena dvojím způsobem. Jednak byly měřeny jednotlivé hlukové události, to je přejezdy jednotlivých vlakových souprav,
a také bylo provedeno kontinuální měření s časovým záznamem hladin akustického tlaku. Byla určena průměrná hladina zvukové expozice průjezdu vlakové soupravy s dělením na základní druhy vlaků. Do výpočtu hladin akustického tlaku nebyly zahrnuty přejezdy samotných lokomotiv, opravárenských vozů a průjezdy vlakových souprav na trati Havlíčkův-Brod-Humpolec. Na základě výsledků lze konstatovat, že v důsledku rekonstrukce železniční trati došlo ke snížení emisí hluku v rozsahu 7 až 8 decibelů. Stavba je navržena tak, aby bez jakéhokoliv dalšího zásahu do železničního spodku a svršku bylo možné v budoucnu zvýšit traťovou rychlost v celém mezistaničním úseku. Stavební práce zajišťovala firma Chládek a Tintěra Havlíčkův-Brod, akciová společnost, která je zárukou kvality, jistoty a komplexnosti realizovaných projektů.